Bohuslávek zlatý. Letecký výcvik Mostnou základnou letounu L159 je taktéž 21. základna taktického letectva Zásav. Prohlásil to byla Praga RM, takže Praga RM, která sloužila od roku 1938 v československé armádě, tak jako tato Škoda 150 později, a tyto vozy sloužily jak v československé armádě, ale velice krátce, protože byly nasazeny do výstroje až do roku 1938, ale za to použil celou světovou válku. Jedno je ve sbírkách Vojenského technického muzea v Lešanech a jedno, jak vidíte, po plné renovaci je ve sbírkách našeho muzea a samozřejmě, že je pojistné. Fungovaly automobily, podle okolností výroba Tatra, byla to Tatra 57, která se od roku 1940 vyráběla na základě požadavků německé branné moci pro nižší důstojníky a bojové jednotky přímo v oblasti. Tatra 57 předujedme dozadu, vyráběly se jak v této verzi, to znamená poháněná zadní náprava, takže 4x2 a rovněž ve verzi 4x4. Dalším strojem je fenomén 27, kamufláž druhá půlka světové války, vzduchem plazeny čtyřválec z továrny Zittau, vozí v něm náklad poválečního garanta, takže je to vzduchem plazený benzinový motor, už má na zadní nápravu, ale vyráběli se také pohonu 4x4, nebo pro dalším vozem, který se blíží, je opět Opel Blitz, ale je to v období konce druhé světové války ve verzi, kterou vyráběla továrna Mercedes-Benz, charakteristická kabina. No a nyní, dámy a pánové, představujeme vám větovou premiéru. Nyní se dostáváme na bojiště východní fronty, to znamená tam, kde válka pokračovala. Je to legendární automobil VAZ 67, který byl vyráběn v Bordeauxním národě. Jak vidíte, tak tyto stroje jsou dodnes velice atraktivní. Některé z nich jsou vyzbrojeny kulometem, některé. Zprava se blíží doklad pomoci Spojeným státům východní frontě. Je to americký automobil Studebaker US6, který bylo do tehdejšího sovětského svazu dodáno 100 000 kusů. A toto je díky, protože, dámy a pánové, když si uvědomíte, že tento tank je konstrukčně vyráběn už 80 let. Před 80 lety vyjeli první T-34, i když menší věží. Má trochu pro naše kraje netypické značení na věži, ale to je právě natáčeného filmu Tankisté, který se u nás do konce května natáčel.
za ním další T-34, tentokrát označení 2. ukrajinského frontu, 6. gardové tankové armády, 5. gardového tankového sboru, 22. který přijel 10. května 1945 na Holopica město do demarkační linie. Není to přímo toto, ale značení cenu tank, který přijel do Holopica 10. května 1945. Dráty, aby to posádce, která jela v džipu, uřízlo hlavu, takže Američané ve svých frontových dílnách vycházeli tyto improvizované opatření. Další vůz je Dodge WC-51, opět vybavený kulometem. Dočky byly opět na všech bojištích, 3,5-litrový 6válcový spodový motor, bez redukce náhon na všechny 4 kola. Byly vyráběny ve valníkové provedení, tak střídové vozy jako radiovozy nebo sami automobily, které právě okolo vás defilují. Takže automobily Dodge byly v mnoha verzích. Nejžádanější je samozřejmě Dodge WC-52, která za předním nárazníkem je vybavena navijákem. Používají se na těch nejtěžších podmínkách, především ale Tichomoří. Sanitní dočka byla vybavena buď to 2 nebo 4 lehátky, ale většinou 2 lehátky nad sebou a 2 až 3 místa pro ošetřující personál a sloužily především pro přepravu bojiště nebo jako frontové obaziště. Dámy a pánové, ty auta, abyste se nelekli, si nespletli směr defile, ale rovnou najíždí, protože se zúčastní ukázky Falajská kapsa, ke které se dostaneme v době po polední. A nyní je zmiňovaná Dodge WC-52 radiovůz, takže má předu nárazník, za ním naviják, anténu a vlastní výrobní systém. To jsou Renaulty a nejtěžší kus z této oblasti je stíhač tanků M37 Jackson, který velkorážným kulometem, tak jak je u všech amerických strojů zvykem. Za ním ještě jedou další 2 stroje z této kolekce americké techniky a trochu nám se zabloudil raketomet Grad, který by měl výjíždět až za chvíli. No a již se dostáváme do oblasti Československé lidové armády 8x8, 12válcový vzduchem chlazený dieselmotor, pohon samozřejmě všech kol, uzávěrky diferenciálů i mezinápravových diferenciálů, jinak jako raketomet je v podstatě pokračovatelem slavných Katyuší. Dalším strojem je licencovaný tanky slovenského T-50, je to OT-60 za Kopas, který je vybavený výkou motoru tankové 4, a na tom je doplněn turbokykařem. Tento stroj se zaváděl do výroby nebo do armády v roce 62, takže dámy a pánové, hlavně pánové, uvědomte si, že v roce 60 naše armáda disponovala dieselovými turbokykaři, což byla otázka dalších 20 let, než sloužili civilu především u západních automobilech. Nezničitelné BVP, toto je BVP-1, má kódové označení Svatava, je to průzkumný prostředek vybavený 76 mm plastickým motorem.
podpůrné dělostřelectvo, nejsou objevené legendárních tanků T-34, má motor o obsahu 40 litrů, výkon 600 koní, má zařízení pro hluboké brodění, kanon, ráže 100 mm, nabíjení ručně. Byly modernizovány tím, že nad kanonem mají takovou bedínku, to je laserový dálkoměr, mají meteověž, přidané pancezování a mají váhu 45 tun. Včetně toho tankového půdu ve Strašicích, motor vybavený turbopýchadlem, hladkový vrtová hlaveň, dělené střelivo, automatické nabíjení, takže posádka neboli Jet S-55, vyprošťovací tank na podvozku tanku T-55 a vyprošťovací vozidlo opět na podvozku BVP, které se používá Dámy a pánové, to byl pan